Ahoj, tady to je moje první video vůbec. Takže ještě předávno tady bylo nemyslitelný strach vůbec něco takhle říkat a vidět se sama sebe. Ale teď už se tolik nebojím. I když ano, zní to divně, ale ráda bych vás přivítala na svém kanále, který je tak 3 roky starý, možná, nebo 3 roky jsem se ho založila. S tím, že jsem chtěla začít nahrávat, nebo být youtuber. Samozřejmě, já si to jsem, to je takový ten můj insane joke. Ale každopádně tímto bych vás ráda pozvala svůj kanál. Kdo ví? Třeba spolu začneme něco točit. Nebo jako třeba se dokupu i k tomu něco točit. Abych vydala aspoň jedno to video. Tady to je první video. Vůbec. Že... Kdo ví? Třeba mluvit se do tady. Nevím. Sama nevím, co z toho bude, ale chci to zkusit. Chci do toho jít plný. Prostě naplno. I když se bojím. Ale říká se, že se má zkusit všechno. Takže jako... To chci zkusit. Netuším, co budu nahrávat nebo točit. To netuším. Třeba občas nějaký divný video padne, když překecám své kamarády. Ale každopádně je tohle začátek dalšího příběhu. I když momentálně netuším, co z toho vůbec bude, nebo jestli toho videa vůbec vydám. Ale každopádně jako jdu do toho. Samozřejmě jako je to vůbec jako na poprvé je to vždycky strašný a těžký, jako vůbec jako něco říkat, nebo to. Ale každopádně, kdybyste chtěli, tak můžete zkusit dát odběr. Budu jedině ráda. Peace a love. A vidíme se u dalšího videa.